no. Co? Ne, já to budu chtět. Nestazuj mi to. Já nevím, jak mám dát. To se nedá. Tak pojďte. Hej, kde jste, kluci? Kde jste, hoši? Tu je nějaký speed mod. Tu je nějaký speed mod. Já nevím, ale jako to. Před koncem skoro. Já nevím. Co tu je? Tu je nějaký obr. Čaute. Čaute. Jsem u vás. To jako tady to je. Ježíš. Počkej, kam? Ani si stoupu. Dám to sem. Jenže tam to... A jdu na kanon, dám bloky takhle semka. Vole, Adamáku. Hajzle. Kluci. Vy jste asi úplně hloupatý. Jak já? Koukej. Já už tam jsem, čaute. Jak tam dostal? Tu je zombík. A on mě někde se... Yes, mám tu trofej. Hej kluci, to je úplně lehký a jednoduchý. Tak čaute, já jdu. Mě to zabije, když má i nahoře tu ruku. Musíte vystřelit z kanónu. Ne, fakt. Vy tady s tím strávíte několik času. Čau, Adame. Čau, čau. Já tady už je takhle, tady tomu tam nemáš bombu a hnedka jdeš. Akorát já se nemůžu trefit. Můžu se trefit, teď to bude. Yes. Tak. Ahoj, Nube. Jak Nube? Počkej, co? Měli bychom aktivovat, já vím přesně, co tady. Tak a já už to dokončím. Kámo, co? Hej, tohle je určitě chyták. Jdem z růžovýho. Kde jsem? Ahoj, díky. Nějaký čudlík máme najít. Ta pistole už nefunguje. To je teda lehký. No nic, já už jdu pryč. Pryč? Jak to, kámo? Taky neporadil.
Hej, já mám speciální ty, já už mám, hej kámo, tak to je úplně nice. Hej kámo, kde seš? Kámo, no dávej. Hej kámo, kde pak? Aha, to je fight the button. Hej, už jdu s tebou. Tak. Hej, kde pak jsi? Já jsem tady to asi dokončil. Fakt? Hej, tu je pomoc! Jel jsi takovým výtahem? Jo. Já už jsem to taky asi dokončil. Nebo ne? Ty, jak je velký? To je nechutný, fuj. Dawaj. Tady je nějaký bodyguard. Já lidi absolutně nevím, co dělat. Jo, asi tohle, co dělám. Kámo, co se to děje? Já po ní střílím tam tím hnusným s těmi jídlama, nefunguje to. Ono jde za mnou i potom v těch schodech, to jsem netušil. Ona už končit, jo, tak čau. Ahoj. Já to dotočím sám. Tak. Jo, ahoj. Já jdu seknu asi. Tak jo, lidi. Tak. Ty kráso, kamarádi už museli končit. Tak já to dotočím sám. Co je v té truhle? Úplný prd. Tak, co pak je? V téhle druhé to bude, no, hold. Proč to prostě nejde na to klikat, to prostě nejde klikat. Co se děje? Je v tom klíč. Nice. Tak já nevím. Co se stalo? Tamhle možná konec. A už to chci dokončit. Jako 27 minut, to už je docela dost. Já se na to vyprdnu možná. Aha. Jsme se tady. Ty krása. Já jsem úplně marný na ty obíčka. Si děláš už srandu. Bacha, ty kostry, kdo je ten zelenáč? Prosím, konec. Co? Co se stalo? Okay. To jsou buldoci, nějaký psy?
mě rafnul čokol. To jsou holčičí policejní psy. To existuje vůbec. Ježiši krch. Pomoc, to je tak nechutný. Teda vlastně nechutný to není, ale je jako děsivý, jakože ono mě to zabije, špatně skáču. Ne, no to už bude konec, že jo. Já další to autíčko nezvládnu. Jak jsem to říkal, že to další autíčko nezvládnu? Co teda pustí? To mají špatně promyšlený. Pojď. Ha? Já jsem vítěz. Nice. Že to je konec. Že to je konec. Že jo. To je nějaký král? No tak, řekněme, že to je konec. Jo. Tohle vypadá dobře, tohle vypadá jako konec. To bude hodinu trvat. Tohle vypadá jako konec. Jo, konec. Konec. Nějaká odměna tady. V pohodě, nice, tak. U dalšího videa, čau.